Jak to můžeš otevřít? Beru. Mamky! Ježiši, no co, to asi nevšimnou, schořelo to. Ale hezký, tady je hezký pokojíček. Čus, Švedejka, dneska Švedejku z dalšího City Livingu s Maky. Čusík. A dneska lidi budeme pokračovat dál v našich krásných zase nových pracích. Vlastně dneska si budeme zkoušet úplně totálně novou práci, což teda budou ty hasiči, který jsme vám teda slibovali. Iž máš hezký východ slunce, úplně koukám. Fakt? Zajímavý. No, úplně nahoru, úplně takhle tam letělo to nahoru, úplně to sluníčko. Aha, no, my jsme, koukám, že Maky se tady teda nějak jako upravila, veď? Proveď nás, ano. Maky. Ano, hele, pořídila jsem si i koberec. Oj, jsi nějaká jako na vyšší noze, veš? No, si píš jako. Já jsem přemýšlel nad tím, co já bych si teda udělal v tomto mým pokoji. Tohoto jsem tady posunul, že by to mi to tady jak trošku jako překáželo. A tady v tomto místě bych si teda asi udělal nějaký studio. Prostě nějaký, jako dal bych si tam kompa a takhle, no a tohoto bych možná přesunul sem, aby to tady jako nějak takhle mohlo být. Zapálím si potom krb, možná mi to tady začne hořet, nevadí. Ale samozřejmě dám si tady teda tu postel s tou károu, tak to se těším, že uvidíme, jak to dopadne. No, dneska bychom se teda do toho mohli vrhnout. Maky, počkej, umyla ses? Ne. Můžu se jí do toho dneska vrhnout. Půjdeme teda potom nakonec ještě teda do obchodu s nějakýma těma elektrickýma zařízeníma. Jinak teďko přemýšlím, kde jsme asi nechali minulé auto. No, v garáži ne. Podle mě ne. Ups. Takhle to dopadá, jo? Takže paráda. Takže jde zase ukrát jiný auto. A jo, pokud se vám prostě bude videjko líbit, hoďte určitě na 100% like. Věřím tomu, že se vám prostě videjko líbit bude. Tady u sousedů auto není co. Ne, bohužel taky jsem tam čuměla. To je hrozný, ale dole tady vím, že auto jedno je, hele, počkej. Ale to bylo to zelený, co jsem ukradla. To je modrý, pod náma, hele. Dobrý. Mám auto. Hele, ale i zlatý. No. Nož žlutý. Chceš nastoupit? Sedím. Dobrý, tak jedem. Jdem teda, budeme teďko bejt, no ne, že budem bejt. Dneska se teda staneme hasičema, takže držte nám palce, aby jsme teda všechno teda uhasili, protože když to neuhasíme, tak to ještě víc bude hořet a budeme ještě víc v hajzlu. Věřím tomu, že to prostě nebude dobrý, nebude to dobrý. Jinak hasiči jsou jednoduchý, hasiči jsou takhle krásně takhle tady na tom náměstíčku. To je docela rychlý, to tím přemýšlím. Jo, Maky, tím budeme jezdit. Vylezeš? Ano, už lezu. Maky, nedává se vůbec pozor. To je hrozný. Sorry. Koukej na to, tohle tím budeme jezdit. A budu stříkat vodu? Ale to nevím, ale jestli jo, tak to bude fakt hustý. Já bych předpokládal, že možná jo. Těžko říct, ale já jdu tady se tímhletím Regem Aqua, již máte fakt divný jméno, Spawn Firehose, ježišmarja, okej, okay, a Firefighter GPS. Je tam vlastně uvidíme něco jako u těch policajtů, že se nám ukáže, kde prostě zrovna máme hasit. Ale tady to vidíš, tím, že to firehose, to spavn firehose, tak to je právě, že spavneš právě to, odkud můžeš stříkat tou vodou. Tak okej, okay. Ježišma, Makia si dala na sebe nějaký krásný outfit, tak to si dá taky dám na sebe. Nemám hlavu, teda obličej. Nemáš obličej, no. Okej, okay, fire tools, ale to máš máme. Takhle kabinky. Vendo, pojď ke mně. A já, že co z ní vypadne. Dobře, ok, tak já to teda přijmu. A dobře. Start working. Ok, máme teda na mapě ukázáno. Jo, máme tam přesně ukázáno, kam máme jít. Tak pojď, Maky. Vlezem dovnitř, vlez dovnitř taky. Počkej, to nejde. Ne, to nejde. Pravým tlačítkem, než normálně flákat. No vždyť jo, pravým tlačítkem a nejde to. Dík, tam seš? Nejsem. Dík, jsi teď seděla vedle mě? Neseděla. Jo, já ti tady viděl. No vidíš, já s tím bordel. Jsem čuměla do té sedačky, tak jsem myslela, že nesedím. Blbka. Hele, ale čuš na to, ten trak je rychle jak svý. Ten jako jezdí rychle. No tak ještě jenom. Aby ne, že jo, když potřebuješ být rychle u ohně, viď? Jasný, rovně, trochu furt rovně, pojedeš teďka no, navádějí mě, no. Furt no. Rovně, doprava. Okej, okay. Tady? Stuj. Juj, už to vidím. Okej, okay. Tak já si to spavnu, sednu do toho. Jo, počkej, ale já nemůžu to stříkat vodu zvenku. Ne, to musíš dovnitř. A ty máš i nějakou, co ty máš v ruce? Hasičák, když jsi to tam měl? Já ho tam neměl. Měl jsi tam hasičák u té GPSky. Aha, tak ten jsem si nevzal. My jsme, Makina si většinou taky nebere věci, takže no, jsme na tom stejně. Já teda hasím tady z tohohle obřího, jo? Dobře. Uhasíš to? Jo, už to uhasený, dobrý. Ono to chvilku trvá, než to uhasíš. No. Koukám, nemáš ještě jeden hasičák? Mám pak tohleto, to firehose. No, to mám, no. Tak běž nahoru. Je hezký Ježišmarja. Záchod. Oni tady mají oheň a najednou z ničeho nic, tady prostě týpek je v garáži a hraje na bubny, jo. No, proč ne? Úplně normální prostě. A já jsem teda nahoře. Hezký. Jo, nechceš jim rovnou ukrást nějaký věci? Stále by za hřích. Dobře. Tak, hele, šup, uhas to tady. Hele, mají tady hezký stůl do pracovny. Jo, ukáž. To je hezký. Nedá se ukrást? Ale to ti nepovím.
Já to zkusím. Maky, nekrač. Jako fakt? Jo, už nenakupujem, v pohodě. Ne, ale to je ta skříň. To je hezká skříň. Jo, jak to můžeš otevřít? Beru. Maky! Ježiši, no co, to asi nevšimnou, schořelo to. Ale hezký, tady je hezký pokojíček takovej. Ježiš, ne, tady ještě hořím. Ne, schořelo to. Ano, přesně tak, skořilo to. A počkej, já bych si ale mohl vzít tady třeba to, já bych si vzal... Aha, pak kdo bere, že jo? A ty? Ne. Ale dostali jsme za to prachy. Jo, takže teda hezká skříň po druhý. Ne, tak beru tohle, tohle je... Počkej, to má být moje. Sorry, musím vyházet nějaký věci. Dobře, no tak to beru, Lidi... Ale to, počkej, když na to, to je něco podobné, jako máme teďko, to je náš setup. Berem všechno, takový to, co kdyby se to hodilo. Makina prostě krade, dobře, hele, tak jo, pojďme teda dolů, tudy ne, musím se nějak teda dostat teda ven. Tak tyhle jsou vůbec, hezká lampa. Vůbec nevím jak, Maky nekrať už. Ježiš, tohle taky hezká lampa. Zvázním, pojď ven. Dobře. Jsme venku. Ještě bych se koukal jako do kuchyně, víš. Maky. Jako, tady jsou bubny, ty nechci. Kde máte kuchyň? Kuchyň nic moc, jako. Hele, hezká lednice. Mají televizi, o! Takhle člověk nakupuje. Maky, televize. Beru. A stoleček? Stoleček, on ten je taky hezký. Ale už nemám místo. Tak já vezmu, mám stoleček. Dobrý, může být. Takhle, Maky, zatím se nám na mapě neukazuje vůbec nic, kam bychom teda mohli jet jako dál. Takže zatím nastup. Dobře. A vidím to jednoduše, vrátíme se teda zpátky. Já asi... si myslím, že asi to bude všechno, že když jsme dostali prechy, takže se musíme zpátky vrátit. Ale asi neřeknu ti, kde je ta hlavní asi čárla. Jeli jsme, ano, přesně tímhle tím směrem, jo. No prostě do centra, vím, že musíme nějak zjet, no. Rovně, furt. Jo. A dál už nevím. Nějak to tam projedem, nějak si tam teda jako snad dostat, jo, přes most, přesně. Já jenom jako mě napadlo, že já si vezmu ten hasičák hlavně, jo. Aha. A uvidíme, jak to teda jako dopadne, jestli nám třeba jako najednou z něčeho nic prostě nedají nějakou další práci, nebo těžko říct, že jo. Protože mě se tady jako ukázalo maximálně jako, že jenom job complete a možná jako jenom, když přijdu k tomu týpkovi znova. Jo, start working můžu dát. Takže tam teda zajdeme znova, já si teda jenom vezmu ten hasičák, jo. Dobře. Protože s tím hasičákem to na 100% bude daleko jednodušší. Takže jo, už sedím. Sedíš se taky? Dobrý. Ano, tak a řekni mi, kam mám jet. Jo. Stejným směrem, jako jsme byli předtím. Počkejte, tudy, jo. Po mostě. Jasně. Teďka můžeš klidně doprava. Jasně. Budu se prostě řídit makiny pokyny, jo? Ano. No. Doleva. Zatím stále rovně. Doprava. Celý musíš v oběd, že jo? No jasně, já si taky říkám. Není to náhodou u toho letiště? Nevím. A teďka doprava bude první doprava. Tady, co jsme měli rozvážet ty věci různý, sakra, vám tady hoří jenom mé potraviny. Jak si to jako představujete? Dobrý, alespoň mám teda ten hasičák a ten to uhasuje. Jo, ten je, podle mě nevím, tím druhým jsem to neskoušela. No, to normálně položíš, ale v nějakým určitým rádiusu to můžeš jako hasit, jo. Ale je jo, to takový aha, naprd. Do toho si vsedneš. No. A jak se to zase bych, jo, ono se... Moc to automaticky despavne, což je fajn zase. Mhm, no to tak ten hasičák je určitě lepší. Viď. Hovej, máme to hotový. Okay. Ale vlastně se teda koukám, jak za tu práci hasiče dostáváš fakt hodně peněz. Poměrně jo. Vlastně za celou tu jednu práci dostaneš právě ty 4 watt of money. No, ty balíčky takový malý. Což vlastně, když to takhle dáte dohromady, tak dostáte jeden case of money, jo. Což je hodně dobrý. No, v podstatě jo. To je dobrá práce tohleto teda, takže to nás docela jako baví. Já teďka koukám, že mám 64 coinů, takže já si udělám hezky noty, z toho si udělám watt of money, pěkně. Takže mám docela dost peněz, to se docela hodí. Jo. Vidím to jednoduše, chceš ještě jednou? Ne, já bych spíš šla vyložit svůj náklad z koupeného majetku. Ježišma, z koupeného? Ano, anebo ano. Je to spíš, to říct, jak se tomu říká, když prostě někomu něco jako takhle, zkompromitovaného možná majetku, odcizeného. Ne? Ano, odcizeného majetku. Ne, já jsem nakupovala. Ano. Jenom to nic nestálo. Přesně, Maky nakupovala. To prosím výhodně. Hlavně nedělejte. Maky nakupovala velmi výhodně, viď? Ano, přesně tak. Já teďka přemýšlím, kde přesně akorát se nachází náš barák, takže já musím si rychle vzít zase GPSku. Jo, vidím to už. A jsme doma. A zároveň jsme teda i ukradli hasičské auto. Prostě máme i auto. Tak jo, Maky, můžeš vylézt. Ano, už lezu. Já je to náročné. Já prosím tě vyhodím asi to oblečení toho hasiče. Ten bambus mi furt neroste. Ne jo.
To je docela naprd teda. Jako tím moc, jako ne, no. Moc jako, asi to tady asi jako ani neporoste, nikdy nevíš, ale uvidíme. No, ok, já teda vezu dovnitř, prosím tě, ukaž mi, kam všude budeš dávat teda ty věci, jo. Já dám teda ten stolek. Ano. Sem, to tady doháje, nebo jak chceš. Dobře. Teď dáme stolek. Já ho teda nějak otočím. No, já nevím, já bych to dala právě, počkej, já ti tam... No to je stolek právě jako pro ten gauč, ne? No to jo, ale já potřebuju někam dát tu televizi, víš. No jasně, jak to musíš dát sem. Ale on... Aha, co já vždycky takhle blbě. Jenže ono se tam nevejde, víš. Takhle? A ještě to otočíme. Jo, aha, tam se taky nevejde. On je fakt velká. Jo, takhle. Tak to je docela na prd. No tak zatím to tady necháme takhle, že jako, že to leží prostě. Pak jsem brala... Tool s počítačem, to je nahoru. Jo. Ten bude do mé místnosti. Jo, ale já mám 3 počítače. No, s tím asi nic neudělám, no. Tak tohle si dej do pryč. Dám to konkrétně. Tohle? Tam, tak. Ne, ty chceš ten velký, vej, tohle nechceš. Ukáž. Ne, tohle bylo malý. Ne, to si dej, bo jak chceš, no. Ty bogu, já to nevidím. Jo, už to vidím. Co jsi říkal? Takhle, světlo dám do háje. Tohle. Šoupni mi to tam. Nezasahuje to, zkus to trošku oddálit. Čekej, takhle. Oddálím to, no. Ano, to tam... Velmi zajímavé, Maky. Takhle si ty počítače nechcem. A nebo, já ti tam dám ještě jeden stůl. Já mám spíš 2. Jo, počkej, hele, ty máš tak, počkej, tady to máš trošku posunutý. Že jo, počkej, tak teďka to tam zkusím dát. Já to chci dát na to. To je trošku divný, ne? Jak to, že oni to měli na tom, já to chci taky mít jako na tom. Zkus dát shift, no. Už dávám. Tak zatím počítač prostě máš takhle, jo. Dobře, tak já to zkusím, jo, ještě. Tak budeš mít jenom jeden stůl, jo? Spam computer. To je fakt divný. Dobré, jako já si myslím, že je záhadný, že to tam najednou z ničeho nic jako bude. Třeba tady na něco jsem to teďko položil, jo, ale nejde to přesně na to, co bych chtěl, no. No jasný. Je to zvláštní, nevím, proč to jako nefunguje takhle teda, tak jak bychom chtěli. A to budeme muset ještě přijít, no. Možná to prostě budeme muset dát jenom nějaký určitý typ stolu. Zkus tam dát ten druhej. Jaký druhej? Jo, to, ale tak to bylo malý, počkej. Zkus to. Ale tak to bylo malý čum, to prostě tam nedáš. To je fakt divný. To bude na to tak muset prostě přijít, to fakt jako... A nebo počkej, mě napadlo. No. Jo, že to dáš nahoru, že jo? A jak se to dává nahoru? Směrem. Počkej. Dává Nejde mi to i tak, či tak. No to je kravina. Tak a nějak to půjde, když to tam dal i on, tak to musí jít. Taky si říká. Tak možná aspoň máme jako tohleto. Maximálně, jestli to nemáš dát na nějaký blok, teď to mám na bloku, a teď ten blok dám do háje, co se stane, jestli to spadne, já si myslím, že to na 100% spadne, jo. No, spadne no, to. No, spadne. Tak to je sviňárna teda. Tak to fakt teda nevím, jak to máme teda vyřešit, možná maximálně si teda uděláme jako nějaký stůl ve stylu, že tam dáme prostě jenom bloky. No jasný, nevadím. Co máš ještě ty pro sebe, Maky? Jo, dobře. Máš i nějakou pro mě? Ano, mám i pro tebe. To vypadá suprově, ale. Je to samozřejmě. Nedávej to k sobě, bože! Já to nedávám, nemám jí z ruce. To máš ty? Šlo to směrem k tobě, takže jsi to musel... Ne, já jenom jsem takhle na to flákal, nic víc. Nesváděj to na mě. Musím. Ne, dobře. A jo, jak se to zavírá? Musíme to fláknout. Ty jsi to otevřel zase. A tady máš teda ty. To nevím, kam ti dám. Protože to nemáš tady místo. Já taky nevím, kam to dám. To je docela špatný. Takže já dám asi pryč tohoto světlo pryč. Tohoto si odsunu, takhle asi tady do toho rohu. Já si to tak pak taky upravím. A pak mám ještě tady tu lednici. Lednici, jo? No jasný. Jsi k čorlají lednici z toho, jo? No jasný. Ježiši, Maky, že se nestydíš. Ne. To máme ale lednici tady, Maky, 2. To nevadí, tam tu dáme do pryč. To je vošklivá. To pak to takhle zvýším a máme dám jí zlatý. Tam... No a pak ji tam zvýším a dám jí dovnitř. Dobře. Okej, no necháme to tak či tak. Dobrý, no, tak asi dobrý. Vypadá to, že jsme teda zase udělali nějaký pokrok, hlavně jsme teda přišli na práci, která je jako velmi výnosná, což je velmi dobré. A jo, příště asi budeme pokračovat v tom, že bychom teda šli právě na to letiště, jak jsme slibovali, a možná bychom mohli zase něco koupit, co ty na to? Jo, to bychom mohli nakupovat. Koupit. Ale no, vlastně dobře. Dneska se asi nedostaneme do nějakého baráku dalšího, no jo, takže, no to asi ne. Když budeme létat, že jo, letadlama, to uvidíme, jak to dopadne. Uvidíme se příště a zatím, čus. Čus.